Ahoj, vítám vás u další recenze Deskofobie. Dneska se budeme věnovat hře Dice Forge od vydavatelství Libelut, kterou u nás lokalizoval Blackfire. Jedná se o rodinnou hru pro 2 až 4 hráče s herní dobou kolem 45 minut. Ve hře Dice Forge hráči v rolích hrdinů usilují o to stát se polobohy díky vítězství v okázalém turnaji, který pro své pobavení uspořádali bohové. Hrdinové se snaží pomocí božských kostek získat zdroje, které mohou obětovat v chrámu a zároveň čelit úkolům přichystaných na nebeských ostrovech. Každý hráč má k dispozici své dvě kostky s vyměnitelnými stěnami. Tyto artefakty, které mu propůjčí boží požehnání, může v průběhu hry podle svého uvážení a svých možností upravovat. Kdykoliv se rozhodne obětovat zlato ve svatení chrámu, bohového za to odmění. Hrdina pak může alespoň částečně směřovat sílu náhody a převzít kontrolu nad svým osudem. Na nebeských ostrovech se hráči snaží plnit hrdinské činy. K tomu potřebují úlomky měsíčních a slunečních kamenů, jejichž pomocí se pohybují mezi magickými portály. Úspěšně splněné úkoly pak znamenají zisk božských relikví nebo ovládnutí kouzelných stvoření, díky nimž mohou ostatním hráčům uškodit nebo sobě naopak přilepšit. Velkou motivací pro plnění úkolů je samozřejmě i zisk bodů slávy, které jsou nezbytné pro dosažení vítězství v turnaji. Hráči se střídají ve svých tazích. Na začátku tahu aktivního hráče všichni hrdinové obdrží boží požehnání. To znamená, že všichni hodí kostkami a připočítají si získané zdroje. Poté aktivní hráč provede jednu svou akci. To může být buď oběť ve svatyni, kde obdrží jednu nebo více stěn kostek v celkové hodnotě obětovaného zlata, které si okamžitě nacvaká na své kostky. Nebo může plnit úkol, hrdinský čin na nebeských ostrovech, kde zaplatí požadované množství slunečních nebo měsíčních střepů a získá kartu s efektem. Ty mohou být několika typů, buď okamžité, trvalé nebo automatické, které se vyhodnotí za určitých podmínek. Jakmile hrdina při plnění úkolu vytlačí z portálu jiného hráče, ten se vrátí na počáteční portál a obdrží boží požehnání. Obvykle má aktivní hráč možnost provést jen jednu akci za tah. Nicméně pokud zaplatí dva sluneční střepy, může provést ještě jednu libovolnou akci navíc. Poté se aktivním hráčem stává další hrdina po směru hodinových ručiček. Když se vystřídají všichni hráči, začíná nové kolo. Herní doba je omezena počtem kol, které se zaznamenávají na počítadle uprostřed herní desky. Na konci hry si všichni hrdinové spočítají získané body slávy ze své herní desky a splněných hrdinských činů. Hráč s nejvíce body se stává polobohem a samozřejmě i vítězem hry. Ve hře Dice Forge, jak už sám název napovídá, se všechno točí kolem kostek. Hlavním mechanismem hry je tzv. Dice Crafting, což je úprava a přetváření kostek. V minulosti jsme se mohli setkat s hrami, jako je například Little Bones a nebo Blank White Dice, které pracují na podobném principu, kdy si hráči v průběhu hry upravují a přetvářejí své kostky tak, aby zvýšili pravděpodobnost dobrých hodů a dosáhli tak co nejlepších výsledků. Autor hry tedy není první, kdo přišel s tímto mechanismem. Každopádně Dice Crafting je velice atraktivní a hra tak aspiruje na to získat velmi dobré hodnocení. V první řadě proto, že zásluhou výtvarníka Christofa Fossarda, Dice Forge, nebo chcete-li podle Blackfireu Kostkovárna, velmi dobře vypadá. Ilustrace na herní desce i na kartách jsou barevné, roztomilé a v tomto směru hra perfektně zapadá do kategorie rodinných her. Herní komponenty jsou zároveň i poměrně praktické. Herní deska má výřezy na karty a inventář hrdiny má vysekané sloty pro počítání zdrojů. Efektní je také svatyně s jednotlivými stěnami kostek a samozřejmě i kostky samotné, které jsou bytelné a výměna jednotlivých stěn je rychlá a jednoduchá. Musím pochválit také vnitřní uspořádání krabice, které je zároveň popsané i v pravidlech. A když se jim budete řídit, poskládáte po ukončení partie herní komponenty během pár minut. A zároveň vám nebude hrozit to, že se při přenášení hry cokoliv vysype. Pravidla jsou velmi jednoduchá a vysvětlíte je doslova za pár minut. Výhodou je to, že hráči hází svými kostkami i v tazích ostatních hráčů, takže se tím zkracují prodlevy mezi jednotlivými tahy a hra rychle ocípá. V těch pár volných chvílích, kdy zrovna nesledujete aktivního hráče nebo neřešíte nějaký postih, si akorát tak stačíte promyslet, co chcete dál dělat a než se nadějete, jste znova na tahu. Drobnou nevýhodou je to, že ve hře vzniká někdy drobný zmatek v tom, kdo už házel a kdo ne. A je tedy dobré, když se jeden hráč ujme koordinace hry a zároveň sleduje i posun ukazatele herního kola a tak dále. Pokud se vám zrovna nedaří naházet zdroje, které potřebujete, je ve hře vždycky pár dalších možností, co dělat, takže nemusíte zoufat, stačí jenom upravit strategii a hrajete dál, ale rozhodně o svoji akci nepřijdete. Když tu mluvím o strategii, tak v Dice Forge nečekejte žádné velké rozhodování. Jedná se o hru s obrovským podílem náhody, takže vy v podstatě úpravou kostek jenom nastavíte směr a pak už jen doufáte, že vám bude přát štěstí. V průběhu hry se na kostkách ale dají poskládat zajímavé kombinace, které když vám padnou, tak vás odmění pěknou dávkou pozitivní emoce. A hodů je ve hře tolik, že ta šance tady opravdu je. Právě díky velkému podílu náhody je potřeba brát vítězství i prohru s rezervou. Někdy je bodový rozdíl tak malý, že to může být doslova jeden hod, který rozhodne. To ale neznamená, že vítěz nebude mít ze svého výkonu radost. Z vlastní zkušenosti vím, že hry, ve kterých se chřestí kostkami, jsou báječně vzrušující a poskytují hráčům zábavu mnohem více třaskavou. Problém ale nastane ve chvíli, kdy jedním takovým vítězným hodem převálcujete svého potomka a ten prohru neunese. Musíme si přiznat, že v Dice Forge hrozí frustrace z prohry způsobené špatným hodem hodná člověče nezlobce. Hra je nejlepší v plném počtu a ve třech hráčích, hlavně kvůli interakci mezi hráči. Ale samozřejmě dá se hrát i ve dvou. Ve hře je možná jistá variabilita díky výměně některých karet s hrdinskými činy, ale jedná se spíš o kosmetické řešení a do budoucna by určitě prospělo nějaké rozšíření právě o nové karty hra je mírně dražší. Na to, že je to rodinka na 45 minut, tak vyjde kolem 1000 koruny. Ale vzhledem ke kvalitnímu provedení komponent, kostkám a celkovému vzhledu si myslím, že se to dá akceptovat. Navíc to může být hezký dárek i pro úplné nováčky, což se určitě cení. Ne všechny hry musí být hluboké strategie a my potřebujeme kousky jako je Dice Forge, které si rozbalíme s dětmi, s herními nováčky anebo v pozdějších hodinách na konu, když už se nám nechce přemýšlet a chceme se jenom bavit. Pro mě je Dice Forge se svým zábavným Dicecraft mechanismem, lehkostí s jakou se hraje a s hezkým vizuálem opravdu příjemnou odpočinkovou hrou a hodnotím ji na 4 hvězdičky z 5. Já vám moc děkuji za pozornost, mějte se krásně a doufám, že se uvidíme zase příště. Ahoj!